Takže teď jsme se vrátili právě ze Sevely, kde probíhal jednak přeškolovací kurz na novou kasu. Dále tam probíhal přebírací let a dále přeškolování na nový software e-TAMS, to je plánovací software pro plnění úkolů, co se týče právě letů s kasou. Jak sami můžete nejlíp vidět, hlavní změna už na první pohled je ve wingletech, které jsou na konci křídel, které umožňují větší dolet letounu. Letoun se zdá být stabilnější. Dále je tam přidány určitý softwarové změny. Jako hlavní můžu vyjmenovat například SATCOM, Datalink a potom drobné změny v ovládání FMSu. Způsob pilotování je v podstatě hodně podobný. Je tam prostě pár drobných změn. Jsou tam malé změny ve výkonu letounu. Není to daný třeba novým motorem, motory jsou stejný, ale je to právě těma wingletama, že jsme schopni dostoupat vyšší hladinu a tudíž mít i delší dolet. To je taková největší změna. Dále je změna v tom SATCOMu, který umožňuje prostě řešit jakékoliv problémy, které nám vzniknou kdekoliv na světě, tady za základnou například. Všechny ty kasy, které podjedou tomu nezecí, budou stejně vybaveny, jako je tato kasa. Jediný rozdíl bude, že nebudou mít inglet. Těch stávajících kas, co já mám informace, myslím, že to je do konce roku 2022. Teď proběhlo přeškolení dvou instruktorů. My prostě začneme s výcvikem dalších nových pilotů. Takže to budeme v podstatě dělat jak tady na základně, tak budou probíhat ještě několik kurzů v Sevele.